Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u dalšího dílu, u dalšího pokračování dokumentu Pád Kabaly. Bude to už čtvrtý díl u nás na Svobodném rádiu, ale ten dokument je rozdělen na 10 částí, takže v rámci toho dokumentu se nacházíme před částí 7. Počítám, že dnes projdeme část 7 a 8 dokumentu a příště v našem pátém díle zakončíme částí 9 a 10. Příští díl bude zítra večer po 21. hodině po bleskových zprávách. No a mě teď už nezbývá, než vám popřát především pevné nervy a jdeme na to. Končili jsme částí 6 minule a teď tedy část 7, čarodějky a čarodějové. Toto je Marina Abramovič, srbská umělkyně, která ráda zobrazuje limity těla a možnosti mysli. Je průkopnicí nové představy identity, zaměřující se na konfrontaci s bolestí, krví a fyzickými limity těla. Pojďme se podívat na její práci. Teď jsou zde fotografie jejího díla. Pokud se chcete podívat, je to všechno bizarní z kraje a teď už začínají obrázky vyloženě nechutné a agresivní a především krvavé. Například je tam tělo ženy na podložce a má jakoby venku vnitřnosti. Víc toho popisovat nebudu, ale nedoporučuju se na to dívat. Je to opravdu hnusné. V roce 1996 Abramovič vydala knihu Vaření duše. Kuchařku se základními afrodiziakálními recepty. Z nichž některé vyžadují směs čerstvého mateřského mléka a sperma. Když to WikiLeaks zveřejnilo, rozhodně mě to upoutalo. Zase sada hnusných krvavých obrázků. Vaření duše později přijalo formu zábavy pro večerní párty, pro své sponzory a přátele. Spojitost s kanibalismem je zřejmá. Opět obrázky, které to dokládají. Velmi nechutné, ale velmi nechutné. Abramovič se navíc významně objevuje v uniklých e-mailech Tonyho Podesty. Proč mě to nepřekvapuje? Objevila jsem tuto fotografii Abramovič a Johnem of God. Přesně tak, ten stejný brazilský léčitel, který byl nedávno zatčen a obviněn z mnohonásobných únosů, zneužívání, obchodů s dětmi, znásilnění a vraždy. Tentýž osobní léčitel Billa Clintona. Tato fotka je obzvláště zajímavá pro holandské diváky. Předtím, než se Willem Alexander stal holandským králem, byla na trůnu jeho matka Beatrix. Pravidelně navštěvovala vystoupení Abramovič a při této konkrétní příležitosti nosila brož, která připomíná plátek pici. Toto se může nyní zdát přehnané, ale uvidíme. Poznejme Maximu Zoregietu. Narozená v Argentíně, nyní je provdaná za krále Viléma Alexandra van Orange Nassau. Je to dcera Jorgeho Zoreguety, který sloužil jako ministr vlády během takzvané špinavé války diktátora Jorge Videly. Maxima měla 4 sestry a 2 bratry. Jedna z jejich sester je Dolores, umělkyně, která přišla do Nizozemí v roce 2005, aby vystavila svou práci. Výstava se jmenovala Láska romantika. Posuďte sami. A zase prostě hnus. Nějaké maso tam viselo na těch obrazech a další obrázky jsou nepopsatelně hnusné. Zase krvavé, nebo zuby tady, několikery zuby vedle sebe, jakoby ve tváři. No přátelé, ani se na to nedívejte, opravdu nedoporučuji.
Je to mnou, nebo je to skutečně šílené, ptá se autorka. Mně to připadá jako výkřik o pomoc od hluboce traumatizované ženy. V červnu 2018 Maximina mladší sestra Inés byla nalezena mrtvá ve svém bytě, oběšená na šátku na klice. Kliky od dveří se ukázaly být v poslední době smrtelnými pro celkem hodně lidí. Smrt oběšením na klice má symbolický význam, které tajné služby ihned poznají. Znamená to uškrcen za promluvení vůči kabale. Jinými slovy, ne sebevražda, ale vražda. Chystala se Inés Zoregueta vystoupit proti kabale? Je to důvod, proč byla umlčena? Může to být pravda? Pojďme se podívat na některé další oběti kliky. Číslo 1. Ren Scott, módní návrhářka, bývalá přítelkyně Nathana Rothschilda, člena jedné z nejbohatších rodin na světě. Podle dlouholetého milence Mika Jaggera, Ren neměla sklony k sebevraždě. Číslo 2. Chris Cornell, hlavní zpěvák rockové skupiny Soundgarden a Audioslave. Podle jeho rodiny trpěl depresemi kvůli sexuálnímu zneužívání v dětství. On a jeho manželka založili nadaci Chris a Vicky Cornell Foundation na podporu dětí trpících na následky po zneužívání a zanedbávání. On a jeho nejlepší přítel Chester Bennington pracovali na odhalení elitních kruhů pedofilů. Cornell byl také hlavní finanční ručitel pro dokumentární film Únosy dětí nebo obchodování s dětmi. Po jeho smrti byl projekt zrušen. Podle jeho rodiny Cornell neměl v době jeho smrti sklony k sebevraždě. Zajímavým detailem v rozporu s teorií sebevraždy byla krev na jeho hlavě a na zemi. Byl Cornell zabit úderem do hlavy a uškrcením pomocí svého cvičebního pásu? Číslo 3. Chester Bennington, nejlepší přítel Chrise Cornella a hlavní zpěvák z Linkin Park. Zemřel 2 měsíce poté, co Cornell. Bennington také trpěl depresemi kvůli sexuálnímu zneužívání v dětství rodinným přítelem. Podle některých zdrojů tento rodinný přítel byl John Podesta, klíčový hráč v kauze Pizzagate. Když se podíváte na jejich ohromnou podobu, Podesta by klidně mohl být Chesterovým biologickým otcem. Když Chesterovi bylo 9 let, jeho otec opustil rodinu poté, co zjistil, že chlapec není jeho syn. Byl Podesta jak pedofilní rodinný přítel, tak i biologický otec Chestera Benningtona? Je to náhoda, že logo jeho kapely vypadá jako zlomená verze symbolu milovníků mladých chlapců? To je takový ten trojúhelník, ten symbol, a tady je jakoby přeškrtnutý. Číslo 4. Tim Berling alias Avicii. Světově proslulý švédský DJ, hudebník a hudební producent. Podle prvních zpráv o jeho zjevné sebevraždě bylo řečeno, že se oběsil na klice. Později se záznam změnil na to, že se pořezal střepy z láhve od vína, což vedlo k těžkému smrtelnému krvácení. Trvalo to téměř 2 týdny, než byl tento oficiální záznam zveřejněn. Berlingův videoklip z roku 2015 For a Better Day, takže pro lepší den, jasně a šokujícím způsobem ukazuje sexuální obchodování s dětmi. Na konci videoklipu Berling ukáže, že hraje roli zneužívaného chlapce, který nyní vyrostl a je připraven se pomstít svým násilníkům. Zažil opravdu tyto hrůzy ve svém dětství? Byl zavražděn za to, že o tom otevřeně promluvil? Jeho rodina věří, že spáchal sebevraždu, avšak jeho přítelkyně se vyjádřila, že v to nevěří. Číslo 5. Annabelle Neilson, bývalá manželka Nathana Rothschilda, který ztratil i Lauren Scott oběšením se na klice. V
Vzpomínáte? Dle její rodiny zemřela na mrtvici, ale podle jejich přátel byla nalezena oběšená na šále na klice. Číslo 6 Aaron Schwartz, počítačový programátor a aktivista za svobodu na internetu, pro kterou založil organizaci Demand Progress a Reddit. Zemřel poté, co se naboural do systému MIT a JSTOR. Schwartz byl zatčen a obviněn z počítačových podvodů. Nicméně jeden týden po jeho údajné sebevraždě se ukázalo, že Schwartz předal uniklé dokumenty WikiLeaks. Jaká to náhoda? Jenom opět připomenu, že autory, nebo tedy popud k tomuto dokumentu s největší pravděpodobností dali globalisté, globální prediktor, kteří se potřebují zbavit amerických státních elit. Je to vynucené, protože americké státní elity se velmi úporně brání, takže bude potřeba proti nim vyrukovat s opravdu velmi těžkým kalibrem. A proto to globalisté nebo globální prediktor dělá. A tady to, co jsme teď slyšeli, je typické. Ten hoch se oběsil, ale předtím stačil předat informace WikiLeaks. A kdo myslíte, že se postaral o založení WikiLeaks a vybral si Juliana Assange jako frontmana, nebo jak to nazvat, lídra WikiLeaks? No samozřejmě globalisté, právě proto, že věděli, že čas od času může být potřeba některé informace zveřejnit, aby se mohli zbavit v tu chvíli už nepohodlných osob. Takže pozor na to, stále platí to, co jsem říkala v prvním díle, a sice, že globalisté nejsou žádnou alternativou lepší budoucnosti, jak se nám budou snažit namluvit, zejména v části 9 a 10, ale už to tady probleskovalo i dříve, ale oni jsou těmi, kdo stojí za oponou, a americké státní elity, kterých se teď potřebují zbavit, jsou nástrojem, který si vybrali, který si vypiplali a který teď se jim úporně brání a nechce se vzdát moci ve chvíli, kdy ho už globalisté potřebují začistit, nebo tedy globální zákulisí či globální prediktor. A přesně tak to pracují. Náhodou ten člověk, který byl zavražděn, poslal informace WikiLeaks. No, na základě toho bych usuzovala, že zřejmě za tou vraždou nestály americké státní elity, ale právě globální prediktor. Samozřejmě je to pouze úvaha, je to bez záruky, ale všechno tomu nasvědčuje. Pokračujeme v dokumentu. O jejich obsahu lze jen spekulovat, o tom, co poslal ten Schwartz, mimochodem docela pohledný mladík, WikiLeaks. Číslo 7. Kate Spade, americká módní návrhářka. Spade vedla delegace na Haiti pro organizaci No Ceiling, iniciativu Clinton Foundation, jež byla zaměřená na celosvětovou podporu žen a dívek. Haiti je jedním z hlavních míst na světě, kde dochází k sexuálnímu obchodování s dětmi, a zapojení Clintonů jsme již viděli ve čtvrté části. Co Kate Spade věděla, že to vedlo ke smrti? Proč se její manžel Andy objevil na veřejnosti 2 dny po její smrti s krysí maskou? Rozhodla se Kate udávat? Chtěla zradit Clintonovi? Byl Andy Spade nucen nosit masku jako varování ostatním, kteří zvažovali udávání? Číslo 8. Anthony Bourdain, slavný šéf, kuchař, televizní moderátor a spisovatel. Bourdain otevřeně kritizoval Hillary Clintonovou při řadě příležitostí. Tvrdě se vyjadřoval proti globalizaci a hluboce doufal, že Henry Kissinger bude obviněn z válečných zločinů, které spáchal. Bourdain byl na pedofilním ostrově na Haiti natáčet epizodu pro svůj televizní program. Měsíc před jeho smrtí popsal na Twitteru hněv Hillary Clintonové, který zažil.
Nejsem vůbec fanouškem Hillary. Pocítil jsem její hněv přes její lidi. A není to sranda. Následovaný tímto příspěvkem ještě více říkajícím. Další příspěvek. Předpokládejme pro účel diskuze, že Hillary Clinton je satanova choť a její děti a štěňata, kdykoliv je to možné. Jakým způsobem Mikey Cohen, prezidentova pravá ruka, není problém? A poté Bourdain zemřel náhlou a nečekanou smrtí. Takže s čím máme tu čest? Svět se očividně zbláznil. Už jsme viděli, že pedofilie se stala normální a teď to elita zvedla ještě o úroveň výše. Uctívání ďábla a prohlášení kanibalismu. Nevěříte mi? Tak sledujte. Christian Bale obdržel Zlatý globus za svou roli bývalého viceprezidenta Dicka Cheneyho ve filmu Vice. Díky, satané, že jsi mi dal inspiraci, to řekl zřejmě v projevu, jak hrát tuto roli, uvedl ve své řeči. Teď je zde Katy Perry, následuje Rihanna. Je toto opravdu symbol ďábla? Ale ano. A teď zde vidíme na obrázku papeže, který dělá oběma rukama to typické gesto, které symbolizuje rohy, vystrčený malíček a ukazováček oběma rukama. Pokračujeme. Zde je Anton LaVey, zakladatel satanské církve. Ukazuje to samé gesto. Tatáž satanská církev, kterou má Chelsea Clinton tolik ráda. Obrácený pentagram, který obsahuje toho s rohama a obrácený kříž. Je to tu všechno. Teď tady bohužel ukazují i Beatles, kteří byli takto vyfoceni s obrácenými kříži. Teď Filipín The Rothschild, která má bafometa na krku jako přívěšek. A obrácený kříž, teď zase Clintonovi s těmito gesty. Takže máme zde satana, teď Rihanna s rohama, Madonna, no tak ta je bez komentáře. Máme zde krev, zase Rihanna, celá zakrvácená. Máme zde části těl, to je Lady Gaga, jak kdysi měla ten kostým z hovězího. Zase Beatles, také na fotce, asi tu fotku znáte, různě panenky nebo části, hlava panenky oddělená od těla a také mají různě maso nebo kosti nebo co to je. A máme zde kanibalismus Katy Perry ve videoklipu Bon Appetit, tedy dobrou chuť. Tam vyloženě pózuje jako kdyby byla servírovaná. Teď John Podesta, zase nějaké obrazy, kde si lidé berou na hostině jakési jakoby maso z lidí. Cannibal Club a Restaur, Cannibal Club, přímo se to jmenuje, CC nebo CC, restaurace v Los Angeles servírující lidské maso doopravdy www.cannibalclub.org. Můžete si to najít, vážení přátelé, skutečně to existuje. Byla jsem na těch stránkách a skutečně na těch stránkách napsáno to, co vám teď budu číst. Argumenty proti kanibalismu jsou obvykle založeny na ignoranci, kulturních předsudcích a nesmyslných duchovních vírách. Velmi dbáme na to, aby veškeré naše maso bylo produkováno legálně a eticky a pocházelo z mladých a zdravých těl. To se píše na těch stránkách. A autorka pokračuje, sochy Molocha, spodobňující ďábla, nyní bdí nad několika americkými městy. A teď jsou zde ty sochy vyfoceny, je jich mnoho různých. A teprve docela nedávno byla jedna nově umístěna v Římě, o tom jsem vás informovala. Tam tedy v tom Římě je ten Moloch speciálně
odporný, ale pokud vím, tak tam měl být jen na určitou dobu. Tak není mi známo, jestli je tam stále ještě, nebo jestli byl odklizen, tak jak původně se říkalo, že jenom u příležitosti nějaké té události, už ani nevím jaké. Bálův oblouk byl vystavěn k poctě Boha, který vyžadoval dětské oběti. Oblouk byl znovu vystavěn v New Yorku. Další oblouk najdeme v chrámu v Palmíře. O těch obloucích jsme také hovořili již před několika lety, že vznikají jak houby po dešti, také v Londýně určitě nějaký byl a v několika italských městech tuším. Vraťme se k holandské královské rodině a podívejme se, kam až toto šílenství zachází. Již znáte krále Viléma Alexandra a jeho krásnou argentinskou ženu Maximu. Oba mají velmi zajímavé otce. Maximin otec Jorge Zoregueta byl ministrem zemědělství za režimu generála Jorgeho Videly, vojenského diktátora, který vládl Argentině v letech 1976 až 1981 a který byl zodpovědný za únosy, mučení a vraždy přibližně 30 tisíc lidí. Jako součást vlády Jorgeho Videly Zoregueta musel vědět o těchto praktikách, ale tvrdil, že si nebyl vědom této takzvané špinavé války. V roce 2006 Zoregueta byl opět zdiskreditován u soudního řízení proti vedení státní banky za praní špinavých peněz z obchodu s drogami a zbraněmi. Zoregueta byl členem správní rady banky mezi lety 1986 a 1996 v době významných obchodů mezi bankou a drogovými kartely, ale opět vyšel čistý díky úplatkům a korupci. Jeho dcera Maxima se s Vilém Alexandrem poprvé setkala až roku 1999 ve Španělsku, alespoň toto je oficiální příběh, což je divné, protože nizozemská královská rodina se zná se Zoreguetovými po generace. Proč o tom lhali? Princ Bernhard, dědeček Viléma Alexandra, často navštěvoval Argentínu a Zoreguetovi dokonce i před druhou světovou válkou. Obě rodiny měly letní sídlo v Bariloche v lyžařské oblasti s převážně německými turisty i obyvateli. Ve skutečnosti Bariloche bylo nacistické doupě, kam odešlo mnoho příslušníků SS a nacistických vědců během operace Paperclip. Operace Paperclip, tajný program, kdy více než 1600 německých vědců, inženýrů a techniků bylo převezeno z Německa do USA, aby pracovali pro tamní vládu, převážně mezi lety 1945 a 1959. Mnozí z nich byli bývalí vůdci nacistické strany. Byla jsem ve škole učena, že všichni nacističtí lídři byli odsouzeni při norimberských soudech, že spravedlnost byla vykonána, ale věděli jste, že pouze 10 nacistů bylo oběšeno a jen 7 šlo do vězení, toť vše. Tak velkolepý norimberský soud a odsoudil jich pouze 17. Mysleli jste si jako já, že všichni dostali to, co si zasloužili? No, zamyslete se znovu. Měli příliš mnoho vědomostí a většina z nich byla vítána s otevřenou náručí. NATO, NASA, všichni je milovali. Werner von Braun po druhé světové válce, ředitel Marshall Space Flight Center a hlavní architekt rakety Saturn 5 pro NASA. Mnoho příslušníků SS, vědců a techniků nešlo do USA, ale do Jižní Ameriky. Zejména po jejich odchodu do důchodu Argentina byla mezi nimi velmi oblíbená, zejména obyvatelná Patagonie, kde byli v bezpečí před poválečnými lovci nacistů. Bariloche bylo takovéto místo. Velká nacistická jména jako Erich Priebke,
jež je zodpovědný za aktivní účast na zabití 335 italských mužů a chlapců v roce 1944. Reinhard Kops, důstojník SS, který pomohl mnoha nacistům uprchnout po válce do Argentiny. Josef Mengele, takzvaný anděl smrti z koncentračního tábora Osvětim, kde prováděl děsivé experimenty na dětech. A Adolf Eichmann, jeden z hlavních organizátorů holokaustu. Ti všichni žili v Bariloche, později oblíbená lyžařská lokalita holandské královské rodiny a Zoregiových. Jak otec krále Vilema Alessandra, tak jeho děda byli Němci, oba byli součástí nacistického hnutí. Klaus von Amsberg, otec Viléma Alessandra, byl členem Hitlerjugend. Jeho rodiče byli aktivní účastníci v Hitlerově NSDAP. Když novinář Wim Klinkenberg napsal článek o princi Klausovi a jeho nacistické minulosti, v časopise Panorama v prosinci 1965 holandský premiér Jo Kals osobně zasáhl, byl rozčilený kvůli jeho obsahu, ve kterém byly předloženy jasné důkazy, které zcela odporovaly oficiálnímu příběhu o princově minulosti. Kals nařídil zničení všech 420 tisíc časopisů, které byly právě vytištěny. Důkazní materiály, dokumenty, dopisy a tak dále proti holandské královské rodině byly z domova novináře Klinkenberga ukradeny. Obyvatelé Holandska se o této temné stránce královské rodiny neměli dozvědět. Dědeček krále Viléma Alessandra Bernd von Lippe Biesterfeld byl členem Hitlerova NSDAP, SA a SS, kde sloužil v Himmlerově elitní kavalérii v jezdectvu SS. Během norimberských soudů jezdectvo SS bylo jedinou divizí, která nebyla stíhána. Takže Bernhard von Lippe Biesterfeld, který byl tehdy ženatý s holandskou královnou Juliana von Orange Nassau, zůstal v bezpečí před stíháním a před přísnější kontrolou. Dokážete si představit, kolik moci musela mít holandská královská rodina, aby toho docílila? Zajímalo by mě, kolik nizozemských občanů to ví. Ve škole nás učili, že Bernhard byl válečný hrdina, že sloužil v britské tajné službě, že chtěl dokonce na konci války všech 200 holandských příslušníků SS pověsit. Tolik lží. Na jeho svatbě s královnou Juliánou byl orchestr požádán, aby hrál nacistickou píseň NSDAP. Ředitel orchestru Peter van Anroy odmítl, stejně jako někteří hudebníci. Ale Bernhard to prosadil, píseň byla zahrána a mnoho nacistických hostů hajlovalo a hudebníci, kteří byli ochotni zahrát tuto píseň, byli později oceněni medailí. Během války královská firma Shell dala Hitlerovi miliony tun ropy. Úplně zdarma obchod byl dohodnut princem Bernhardem. Tato ropa byla použita pro nacistické tanky k invazi a dobytí Holandska. Obyvatelé Nizozemí byli předáni nacistům jejich královskou rodinou. Většina Holanďanů si toho vůbec není vědoma, když tato fakta jsou celkem snadno dohledatelná. Když začnete hledat pravdu, jen nám to nikdy nikdo neřekl. Já jenom připomenu, že autorkou toho dokumentu je Holanďanka, tak proto se soustředí na Holandsko. Bernhard byl zkorumpován do morku kostí, přijal hlavní úplatek 1,1 milionu dolarů od Lockheedu v roce 1976, byl prověřen, aby se stal prezidentem Světového fondu přírody a přírodního fondu prince Bernhard Nature Fund.
Zatímco byl zároveň vášnivým lovcem a zabijákem, více o Bernhardových loveckých sešlostech později. Bernhard byl notorický sukničkář, služebné z královských paláců se ho báli a velmi dobře věděli, že v noci musí dveře dobře zamykat. Měl několik nemanželských dětí, z nichž dvě oficiálně přiznal, Alexii a Elisi nebo Alici. Pikantní malý detail je, že Alicina matka byla dcera nacistického zkušebního pilota Hany Rajčové a Wernera von Brauna. Přesně tak, stejného nacistického raketového vědce, kterého přivítalo USA v roce 1945 během operace Paperclip, aby pokračoval ve své práci pro NASA. Lana von Braun a Bernhard, oba sloužící v Himmlerově kavalerii jezdectvu SS, zašli ještě dále. V roce 1952 Bernhard navštívil svého starého přítele Wernera, využil situace, zanechal jeho dceru těhotnou. Poté již s matkou svého nemanželského dítěte nemluvil, jak sám uvedl. Bernhard byl mnohem mocnější příslušník SS, než si většina lidí uvědomuje. Před, během i po druhé světové válce si opatroval a udržoval kontakt a přátelství s ostatními důstojníky SS, jak v Argentině, kam jezdil na tzv. Obchodní mise pro Holandsko, tak i v Německu, což bylo vždy popřeno královskou rodinou a holandskou CIA. Bernhard také založil skupinu Bilderberg, kde se scházejí političtí a průmysloví vůdci jednou ročně, aby probrali, no, to nikdo doopravdy neví, protože to má vysoké utajení. Můžete se stát součástí této exkluzivní skupiny pouze na jejich pozvání, když se holandský premiér pokusil vstoupit na konferenci v roce 1977, byl doslova vyhozen. Na jedné věci se všichni badatelé shodují, skupina Bilderberg je rozhodně kabala. Je tu ještě jedna věc, čím je Bernhard známý, a teď začne opravdová špína. To je ten důvod, proč jsem kladla takový důraz na naši královskou rodinu. Je to něco, co všichni musí vědět. Pojďme rychle na osmou část. A tím končí část 7. A brzy za chviličku začne část 8. Nad krály a královnami. Čím více jsem studovala skrytou stránku evropských královských rodin, to už jsme v části 8. Nad krály a královnami, čili čím více jsem studovala královské rodiny, tím více jsem padala do králičí nory. Dokud jsem nenarazila na něco extrémně temného, ušetřím vás strašlivých detailů, které jsou tak hrozivé, že by vám bylo zle. Vyzývám vás, abyste provedli svůj vlastní výzkum. Vygooglete si jména, čtěte a poslouchejte sami za sebe a udělejte si vlastní názor. Zde se vracíme k příběhu Pizzagate. Pizzagate není jen americký problém, je to globální problém. Pojďme si ukázat skutečnou podstatu Pizzagate. Po celém světě jsou děti kradeny a prodávány pedofilními kruhy. Jsou mučeny, znásilňovány a zavražděny v rámci satanistických rituálních obřadů. Jejich vrazi poté pijí jejich krev a jedí jejich maso. Krev dětí, které byly před svou smrtí krutě traumatizovány, obsahuje adrenochrom. Přírodní drogu produkovanou v mozku šišinkou, čili mozkovou šišinkou. Adrenochrom je nejcennější drogou na světě. Boha, kterého tito lidé uctívají, je Satan. Není to žádný bůh lásky a milosrdenství. Zdali věříte v existenci Satana nebo ne, není tolik důležité. Oni věří.
Dle každého očitého svědka, který měl odvahu veřejně vystoupit, je Pizzagate reálná. Pamatujete se na výroky Mela Gibsona, který byl z jejich kruhů vyloučen, protože se toho dozvěděl příliš? Byl toho svědkem a byl jedním z mála, kdo si o tom dovolil hovořit. Osobně si myslím, že je zázrak, že je stále naživu, a já k tomu řeknu, že nejspíš Mel Gibson má vyšší krytí, než jsou tyto satanistické kruhy, protože jinak nevím, jak by se mohl udržet naživu. Ale autorka pokračuje, adrenochrom je skutečný. Je to nejsilnější droga, tak toto vypadá, když ho berete. Teď vidíme na obrázku Johnnyho Deppa, jak mu to sluší a jak vypadá mladě, a další obrázek je Johnny Depp bez adrenochromu a tam vypadá jako sušinka a samozřejmě ze stárle. A autorka k tomu říká, a takto, když už k němu nemáte přístup. Díky prezidentu Trumpovi. Ten přístup, že už nemají díky prezidentu Trumpovi. A tady je vyfocená Celine Dion. Je to opravdu děsivý rozdíl. Na druhou stranu, co dnes člověk ví, když se dívá na jakoukoliv fotografii, co z toho je reálné, co je Photoshop, to jenom dodávám. Mezi těmito fotografiemi není takový časový rozdíl, jak si můžete myslet. Kate Griffin zase s adenochromem a bez. Marina Abramovič na fotce v 71 letech. No tak tady vypadá tak na 37. Tina Turner na fotce v 80 letech vypadá tak na 45. Gloria Vanderbilt na fotce v 92 letech vypadá tak na 55. Mark Zuckerberg je na ostrově Little St. James. Mark Zuckerberg, to víme, kdo je. Ve svém příspěvku píše o jeho pobytu na ostrově Little St. James, který je označován jako ostrov orgií. Přestože mnoho lidí shledává účast a pozorování sexuálních sjezdů jako potěšující i naplňující, někdy mám celkem problém pozorovat následné odjímání adrenochromu malým účastníkům. Nicméně aplikace adrenochromu je stejně zábavná lidská činnost jako všechny ostatní, kterých jsem se kdy zúčastnil. Mark Zuckerberg nebo Zuckerberg. Nemnoho dětí přežilo satanistické rituální obřady. Těch pár, co přežilo, nemělo být zabito. Byli tam, aby sexuálně sloužili elitám, královským rodinám, šejkům, nejvyšším politikům, bankéřům, soudcům, církevním vůdcům po celém světě. Většina přeživších se narodila do satanských kultovních rodin. Když studujete všechny případy přeživších, uvidíte, že mají mnoho společného. Stejný popis krutosti, které byly vystaveny, stejná jména pachatelů a stejná elita k níž patřili. Problémem je, že přeživším většina lidí nevěří. Je snazší předpokládat, že jsou šílení nebo vyhledávají pozornost, než čelit tak strašlivé pravdě. Kromě toho mnoho přeživších se s tím ani neopováží vystoupit, jsou prostě příliš traumatizováni. Strávila jsem nespočet hodin posloucháním jejich děsivých případů a policejních zpráv a jsem přesvědčena, že tito lidé nejsou blázni, ani nevyhledávají pozornost, ani nejsou lháři. Jejich výpovědi jsou stejné. Prosím vás, udělejte si svůj vlastní průzkum a zjistěte si o následujících obětech anebo očitých svědcích. Holanďanky Anna Marie von Blienburg, Tus Nienhaus, Anek Lukas a Ronald Bernard, Richard Kerr z Irska, sourozenci Gabriel a Alisa Dearman z UK, Američanka Sarah Ruth Ashcroft a Australanka Fiona Barnett. Já si vzpomínám ještě na dvě velmi známá jména. Jednak je to autorka knihy
Transformation of America, která se jmenuje Kathy O'Brien, a také tu knihu lze najít v PDF formátu v angličtině na internetu a podívat se do ní, což jsem učinila a absolutně jsem neměla sílu to přečíst, protože to bylo hrozné. Co si vzpomínám, tak tam ona byla z rodiny, ze staré vojenské nebo armádní rodiny a tam zneužívání dětí a jejich příprava na to, aby sloužili elitám, buď jako špioni, nebo tedy ono většinou všechno dohromady, a zároveň sexuální otroci, tak tam se toto pěstovalo údajně a pěstuje z generace na generaci, prostě po celá staletí asi nejspíš, a uváděla, jak měla osobnost roztříštěnou. Říká se tomu mnohočetná porucha osobnosti a ta vzniká na základě nějakého velkého traumatu a zneužívání a mučení. To jsou obrovská traumata, kterým tyto děti jsou vystavovány. Takže to byla Kathy O'Brien a další potom Bryce Taylor, která hovořila o tom, která byla zneužívána a mučena v dětství a potom používána také jako sexuální otrokyně, ale ta zároveň hovoří i o tom, že byla zneužívána pro vedení satanistických rituálů. Dokonce mluvila o tom, že sloužila takto v anglické královské rodině. Je zvláštní, že o těchto dvou velmi známých jménech se v tomto dokumentu nehovoří. Možná je to proto, že oni vypovídají, nebo tedy určitě Bryce Taylor, co si matně vzpomínám, je to už 4 nebo 5 let, kdy jsem na toto narazila a věnovala se tomu trochu podrobněji, takže úplně přesně už si to nepamatuji, ale Bryce Taylor zmiňovala britskou královskou rodinu. Pokud se týká Kathy O'Brien, tak ta zmiňovala spíš americké prezidenty, kterým sloužila, myslím, že Clintonovi, ale už úplně jistá si tím nejsem, ale nejen je, tam zazněla v podstatě celá plejáda velmi známých jmen vysokých amerických a nejen amerických funkcionářů. Tak je možné, že třeba svědectví některé z nich, některá z těch svědectví se nehodí v tuto chvíli, protože tyto ženy, možná, nevím, tak mě to napadlo, svědčí i o lidech, kteří jejichž sestřelení v tuto chvíli ještě není na pořadu dne. Pokračujeme. Kdykoliv byl chycen násilník na dětech v Holandsku a v sousední Belgii, jako Mark Ditro a Robert Mikkelsen, oba přísahali, že dodávali děti pro obrovské sítě elit. Nikdo jim nevěřil. Byli prezentováni veřejnosti jako osamělí vlci pracující na vlastní pěst. Mnoho diváků teď bude opět zažívat kognitivní disonanci, ale vzpomenete si, kdy se objevily první zprávy o sexuálním zneužívání chlapců a dívek katolickými knězi a jeptiškami? Zpočátku nikdo nevěřil, lidé byli příliš šokováni, než aby to unesli, ale dnes, o tolik let později, je to všeobecně známé. Církev platila miliony dolarů svým obětem ve snaze je umlčet. Nyní máme důkazy, máme čísla, máme statistiky. Lidé si zvykli na myšlenku, že kněží, biskupové a kardinálové znásilňovali děti v obrovském měřítku. A pokud si myslíte, že má papež čisté ruce, čeká vás velký šok. Zase malá vsuvka ode mě. Proč si myslíte, že unikly informace o zneužívání dětí kněžími a podobně? Proč asi? No, protože katolická církev
je odsouzena k zániku. Křesťanství už se nehodí, katolická církev už se nehodí pro plány globálního prediktora, tak proto unikly informace a proto nyní probíhají takové útoky na katolickou církev. To, co plánoval a stále ještě plánuje globální prediktor, je začištění katolické církve a výměna tohoto náboženství za islám. Tak je to jednoduché. Proto tyto informace spatřily světlo světa a proto to teď probíhá tak, jak to probíhá. To jen na okraj a pokračujeme. Uvědomila jsem si, že satanské kultovní obětování miminek a dětí je o krok dál než jejich zneužívání. Ale můžu vás ujistit, že stále více a více obětí brzy promluví a lidé budou moci krok za krokem vystoupit ze své kognitivní disonance, čili z odmítání, a budeme schopni tyto děti brzy zachránit. Odkud tyto děti pocházejí? Jak to, že mohou tak jednoduše beze stopy zmizet, bez starostí rodičů, kteří jejich zmizení nahlásí? Pocházejí ze sirotčinců, dětských domovů, dětských nápravních zařízení. Některá jsou bezdomová, mnozí z nich jsou uprchlíky před válkami, tyto děti jsou ukradeny a prodány. Hovoříme zde o nejrychleji se rozvíjejícím obchodování. Podle přeživších nejen holandská, ale i britská královská rodina je do toho všeho velmi hluboce zapojena. V 80. letech vyvstala obrovská debata, když se ukázalo, že princ Charles je velmi blízkým přítelem Jimmyho Sevilla, notoricky známého pedofila. Nejen Charles, ale celá královská rodina milovala Sevilla, stejně jako premiérka Margaret Thatcherová. Seville nebo Saville byl označen mnoha oběťmi a říkalo se, že byl extrémně násilnický a krutý. Nebyl nikdy stíhán a zemřel na svobodě. Dále je tu zajímavé blízké přátelství mezi princem Andrewem a odsouzeným pedofilem Jeffrey Epsteinem. Epstein držel několik mladých žen jako sexuální otrokyně, které pronajímal svým elitním přátelům, jako například princi Andrewovi. Královská rodina jako vždy obvinění popírala. V době výroby tohoto dokumentu byl Epstein opět uvězněn, spáchal sebevraždu ve své celé 10.8.2019, tedy to je oficiální stanovisko, mnoho věcí ohledně toho nesedí. Očekávám, že pravda ohledně jeho zdánlivé sebevraždy se dostane zanedlouho ven, píše autorka. Každý, kdo navštívil jeho ostrov, bude brzy obviněn. Velká jména jako Andrew, Bill a Hillary Clintonovi, James Alefantis, Marina Abramovič, Tony Blair, Mark Zuckerberg, Jeff Bezos, Eric Schmidt, to je Google, Evelyn a Lynn de Rothschild a další hollywoodské hvězdy. Je to snad začátkem dlouho očekávaného zatýkání, na které Q neustále poukazuje? A je toho víc. V roce 2015 se objevilo video natočené švédským turistou u Buckinghamského paláce. Ukazuje nahého chlapce slézajícího z okna paláce pomocí prostěradla. Chlapec se už nemohl udržet a spadl na zem. Tak to vypadá, že i britská královská rodina to má spočtené. Myslím si, že teď jsou v domácím vězení na Balmoralu, což je hrad ve Skotsku, kde ty jejich hnusné rituály se velmi často konaly. Nedávno proběhla zpráva, že královna se uchýlila na Balmoral, protože se bojí nákazy koronavirem, ale já bych spíš řekla, že jsou tam pod zámkem. No, uvidíme, jak to bude dál
probíhat. Jinak tady v tom videu je skutečně natočen nějaký nahý chlapec, jak slézá z okna Buckinghamského paláce po prostěradle dolů, a než stačil slézt, tak už se neudržel a spadl. Je to velmi smutný pohled. Mainstreamová média se snažila video ze všech sil popírat. Buckinghamský palác odmítl video komentovat a metropolitní policie uvedla, že žádný incident nebyl nahlášen. Nevím, co to je s královskou rodinou, ale rozhodně něco divného. Podívejme se na manželku prince Williama Kate hned po porodu v roce 2018. Proč si k čertu vybrala stejné šaty jako v hororovém filmu Rosemary má děťátko? Kde Rosemary porodí dítě satanovi? Jaký druh šílené náhody? Podle přeživších satanského rituálního zneužívání také papežové byli a jsou velmi hluboce zapojeni. Papež František, papež Benedikt. Jak jsem řekla, čisté ruce nemají, ba naopak. Papež během Světového dne mladých Panama 2019. Všimněte si symbolu milovníků mladých chlapců. Zase na nějakém narouchu to má všude možně lemováno. Lem okolo krku z těchto symbolů. Symbolismus bude jejich pádem, to říká Kvé. Papež František i holandský princ Bernard oba milovali lovecké večírky, podle svědectví přeživších. Opět vám prokážu velkou laskavost a ušetřím vás nechutných detailů, ale vyplývá z toho toto. Lovecké večírky se odehrávaly v tajnosti v lesích, z nichž většina patří ke královským statkům v několika evropských zemích. Všichni účastníci, členové již dříve zmiňovaných elitních satanských pedofilních kultů, lovili děti, poté je znásilnili, zavraždili a odřízli jim genitálie jako své trofeje. Tito lidé jsou morbidní, kvánon. V únoru 2013 byl bývalý papež Benedikt Joseph Ratzinger trestně stíhán a odsouzen za zločiny proti lidskosti Mezinárodním tribunálem za zločiny církve a státu. Ratzingerovy zločiny zahrnovaly obchodování s dětmi a ochranu kněží, kteří znásilňovali děti. Je to důvod, proč odstoupil, přestože jmenování papežem je do konce života. Zajímavý malý detail je to, že blesk zasáhl baziliku svatého Petra dvakrát. Jen okamžik po jeho rezignaci. Stejný verdikt následoval papeže Františka. Jedno obvinění však bylo přidáno, spoluvina na vraždě v Argentině. Další byli také žalováni a odsouzeni za zločiny proti lidskosti spolu s britskou královnou Elizabeth Windsorovou a manželem princem Philipem, bývalým kanadským premiérem Harperem a 27 dalšími hodnostáři. Povede či nepovede to k jejich zatčení? Čas ukáže. Prozatím si papež i královská rodina užívají imunitu. Mezinárodní tribunál proti zločinům církve a státu rozsáhle vyšetřoval případ znásilňování, mučení a vraždění 50 tisíc domorodých dětí v Kanadě. Sjednocená církev v Kanadě, anglikánská církev a britská královská rodina hrály v tomto případě hlavní roli. Stejně jako nizozemská královská rodina, která uprchla do Kanady, aby byla v bezpečí před druhou světovou válkou. Již v roce 1942 investigativní novinář kanadského věstníku případ důkladně prostudoval a dospěl k šokujícímu závěru, že 50 tisíc domorodých dětí zmizelo z 80 kanadských indiánských obytných škol.
bylo nalezeno 31 hromadných hrobů uvnitř školních pozemků, kde se našly pozůstatky dětí. O tom byl natočen dokument německý a ten jsem před pár lety také dávala na Svobodném rádiu u nás. Je to ten případ, který šetří Kevin Anet. Přestože se to zdá být velmi šokující, nejedná se o nic nového. Pravidelně se objevují masové hroby miminek a dětí, často v ženských klášterech. V některých případech nevíme přesně, co se stalo. V jiných to víme, díky forenzním důkazům a očitým svědectvím přeživších. Mel Gibson měl pravdu, když řekl, že satanské kulty s dětským obětováním nejsou ničím novým. Sahají daleko do historie. Po tisíce let byly děti vražděny. K uctívání Satana, Lucifera, Bála, Molocha, jakkoliv to chcete pojmenovat, našla jsem mnoho obrazů obětování dětí v katolických církvích. Během svého výzkumu je to součástí lidské historie, ale to neznamená, že je to v pořádku. Všichni víme, že Aztékové prováděli lidské oběti a umíme se s tím vyrovnat, protože je to dávno. Ale až donedávna jsem o ničem z toho nevěděla, neslyšela o Pizzagate a satanských luciferiánských kultech s dětským obětováním. Myslela jsem, že to patřilo minulosti do temných věků. No ale vypadá to, že žijeme stále v temném věku. Všechny satanské kulty jsou propojeny. Po celém světě. Jsou to lidé na nejvyšších úrovních a pouze na nejvyšších úrovních, protože se toho účastní a jakmile se dostanete mezi ně, jste tam do konce života. Skrze vydírání z obrázky a videozáznamy pořízenými v tajnosti, někdo dokonce nepotřebuje být vydírán. Jednoduše vzkvétají díky bolesti a utrpení druhých. Některá jména byla vyslovena, ostatní budou brzy následovat, lidé budou šokováni až na samotné jádro. Dovolte mi dát vám jednu radu, až video Hillary Clintonové a její pravé ruky Hamy Abedin, kde znásilňují, mučí, mrzačí a zabíjí malou holčičku, vyjde na veřejnost, nedívejte se. Nikdy už poté nebudete klidně spát. Ti, kdo ví, nemohou spát. Ti, kdo ví, nemohou najít klid. Ti, kdo ví, nespočinou, dokud je nedoženou k odpovědnosti. Snad nikdo si nedokáže představit tak čisté zlo a korupci, která existuje. Ti, komu jste věřili, jsou nejvíce vinni. Komuže jsme byli učeni věřit? Pokud jste věřící, modlete se. Kvé. Existují určité věci, které s vámi nebudu sdílet jednoduše proto, že jsou příliš strašlivé. Jako je mučení dítěte ve sprše prováděné Johnem Podestou. Najděte si ho, jestli chcete. Mé přání však je lidi probudit a ne je traumatizovat. To samé platí pro v uvozovkách červené boty. Chcete vědět, z čehože jsou vyrobeny? Udělejte si vlastní průzkum. A tady teď je třeba ukázán papež, jak má červené boty. Dám vám malou nápovědu. Tradice červených bot pro elitu sahá nazpět až k byzantské tradici, kde je nosil král jako symbol krvavého mučednictví. Video bylo mimochodem nalezeno na zabaveném notebooku Anthony Weinera, bývalého manžela Hamy Abedin. Bylo uloženo spolu s tisíci dalšími soubory ve složce nazvané životní pojištění, vypovídající o vydírání Weinerem. Ne Weinerem, Wiener, tady je teď zase předtím Weiner, teď Wiener, byl mimochodem odsouzen na 21 měsíců vězení za odeslání sexuálních textů nezletilým v roce 2017. A dobrou zprávou je, že Weinerův laptop byl u soudu oficiálně uznán jako důkaz. A můžu vás ujistit, že o jeho obsahu se brzy dozvíme mnohem více.
Co se nyní stane, když se pokusíte něco z toho zveřejnit? Buď vaše televizní kariéra ihned skončí, nebo dostanete infarkt. Za jak dlouho mě zabijí? Infarkt nebo autonehoda? Nebo obviní ze zločinu? Čtěte mě, dokud máte možnost. To řekl zřejmě Andrew Breitbart, který zemřel právě na infarkt asi. Nebo vaše letadlo havaruje? Beverly Eckert. Vdova po 11. září odmítla 1,8 milionů dolarů od vlády. Požadovala od Obamy pravdu. 6 dní na to její letadlo havarovalo. Nebo skončíte mrtví v hotelovém pokoji jako Natasha Jett, známá argentinská modelka a informátorka. Jmenovala top politiky a papeže Benedikta v živé TV show. Modelka, co odhalila elitní pedofilní kruh, byla nalezena mrtvá poté, co předpověděla na Twitteru svou vraždu. Nebo vás najdou s kulkou v zádech, nebo spácháte sebevraždu. A hádejte co, ještě jsem vám ani neukázala skutečnou špičku pyramidy moci, pouze viditelný vrchol. Myslíte, že Rothschildové, Rockefellerové, George Soros, vládní vůdci, dokonce i královské rodiny, myslíte, že jsou to 1% na vrcholu? Nejsou. Nad nimi je velmi temný řád, který si dělá loutky ze všech ostatních, dokonce i z králů a královen. Slyšeli jste někdy o jezuitském řádu? Věděli jste, že existují 3 papežové na místo jednoho? Slyšeli jste někdy o agendě 21, o jejich plánu depopulace světa? Je to tak velké, že se to nevejde do tohoto prvního dokumentu. Vydá to na celý nový film, který vám slibuji, bude velmi brzo. Co bych vám teď chtěla dát, je naděje. Po všech těch bídách je čas na nějaké světlo a dobrou zprávou je, že je toho spousta. Pojďte se mnou konečně za dobrými zprávami v částech 9 a 10. A tímto končí část 8. dokumentu Pád kabaly. No a zítra budou ty optimistické části 9 a 10, ale já ještě jednou zopakuji, že tento dokument nejspíš je pod kuratelou globálního zákulisí. Jeho cílem je odhalit americké státní elity, aby je mohli takzvaně začistit, odstavit od moci. A ať nám slibují v dokumentu 9 a 10, které samozřejmě zítra si představíme v té části 9 a 10 cokoliv, tak vážení přátelé, zůstaňme velice střízliví, protože s rukou globálního prediktora nic dobrého čekat nemůžeme. Neboť globální zákulisí dovolovalo americkým státním elitám a všem těm satanistům, aby takovou dobu dělali to, co dělali, a jen proto, že teď nehodlají dobrovolně opustit své pozice, tak jsou globalisté nuceni je odhalit. Jinak si myslím, že povahou jsou stejní, ne-li horší než americké státní elity a jejich slouhové a všichni ti zlí lidé, o kterých dokument hovoří. Dokonce si myslím, že Kvánon nebo to Kvé si vymysleli, opět je to ďábelský plán, udělali to tak, aby si lidé mysleli, že oni jsou ti hodní, zatímco oni jsou ti, kteří celou tu dobu řídili ty, které teď odstavují, ty, kterých se teď zbavují, celou tu dobu řídili
ze zákulisí a bezostyšně využívali jejich služeb. No a teď to udělají tak, že lidé si o nich budou myslet, že oni jsou ti hodní, že dobro konečně zvítězilo a lubho, šubho, budeme všichni v elektronickém koncentráku, než řekneme švec a bude nám vládnout stejné zlo jako předtím. Jenom to bude zlo, které bude opět pod kontrolou těchto zrůdných nelidí. Abych pravdu řekla, tak mě až děsí, kolik lidí, kteří jinak hovoří velmi rozumně a leccčemu sporozuměli a leccos prokoukli, věří této, nazvěme to, finta kvé. Nevěřte kvánonu, nebo tedy věřte čemu chcete, ale ptejte se, proč asi to vzniká, čemu asi má propuštění nebo vypuštění těchto informací sloužit a v první řadě komu. Já vám nyní již děkuji za pozornost, dáme si písničku a následuje Letem světem internetem. Pěkné odpoledne.